Vyložené. Keby ma jeblo, nečudoval bych sa. Sedí bača u ohně, ale už je moderní bača, tak kouří trávu. A přijde k němu Ježíš a říká: Bačo, sem čušaj do piče, sadni si. Pofajčíš? Tak Ježíš veme tu trávu a udělá. Já jsem totiž Ježíš Kristus a on, dobrá tráva. Dva kamarádi chlastají spolu bačové v hospodě a on říká: Štefan, stav sa o borovičku, ale o veľkú, že keď si takto lahneš na stôl, tak ti doprostred čela takú malú hnedú bodku vyserem. Říká: však to nie je možné, sa stav? Dobre. Si lehne na stůl, ten si sundá kalhoty, celý ho podělá. Však si vravel iba bodku a on, no čo, prehral som. Za bolševika kluk voják píše domů dopis babičce a píše: Stará mama, mám sa celkem dobre, je nás tu 15 Slovákov a 20 Čehuňov. A babička mu napíše: som rada, že sa ti dobre darí a že už máte toľko zajatcov. V porodnici sedí Slovák, Maďar a Černoch a vyjede sestřička s tím vozíčkem, tam 3 mimina a říká: pánové, takový průšvih, nám se ty mimina trošku zamíchaly, tak si to nějak přeberte. A Slovák chytne toho Černocha a Madara neriskuje. Dva kámoši v hospodě říká: Štefan, prosím tě, já bych som veľmi súrne potreboval požičať 100 korunáčku, nemôžeš? A on: vieš čo? Keď ti požičam, budem nasraný, hej? Keď ti nepožičam, budeš nasraný ty. Spravíme kompromis, chod do piče. Bača, jediný svědek znásilnění u soudu, korunní svědek. Bača, povedzte tu u súdu, čo ste videli. Dobre, dobre. Idem tak po lese, napravo jahodka, naľavo čučorietka. Pozriem do kroviska a tam vám je bačka. Bača, to sa zapisuje, či by ste spisovne nepovedal. Dobre. Idem tak po lese, napravo jahodka, naľavo čučorietka. Pozriem do kroviska, tam taká je bačka. Bača, tu, povedzte súlož, hej? Dobre, dobre. Idem tak po lese, napravo jahodka, naľavo čučorietka. Pozriem do kroviska, tam súlož. Idem bližšie a tam taká jebačka píše. Machrují takhle před sebou Američan, Rusák a bača ze Slovenska a ten Američan říká: my máme u nás tak dlouhý hangár na letadlo, že letadlo s plnýma nádrž to nepřeletí na druhý konec. A Rusák říká: u nás, když vaříme borš, to tak veľký chrnec, že polívku míchají 2 jaderné ponorky. A bača říká: já mám kamoša, to je tiež bača, on je zo Starého Smokovca. A tomu, keď sa kokot postaví, tak si mu takto 17 havranov posadí. A Američan říká: tak to je nejvíc asi. Tak jako takhle, ten hangár je veliký, ale letadlo to přeletí z obtíže má, jako na rezervu, ale přeletí, to je teda přeletí. A Rusák říká: u nás to nemíchá 2 jaderné ponorky, ale varečka, ale obrovská varečka. A ten bača: a já som klamal, on nie je zo Starého Smokovca, on je z Nového Smokovca.